Jo, pan Hrstka, jo, ten bydlí tady v tom domečku. Bude to letě hned. Víte, ale já ho celkem ani moc neznám. Občas ho vydávám jenom, ale takhle se s ním nestýkám vůbec. Pana Krsku, toho já znám, ten bydlí tamhle v tom domečku, tam vedle trati. Ale on je málo doma, jen tak v neděli někdy. A je to jistě moc hodný člověk, on mě tak jednou pomáhal s kytičkama řezat. Co bych vám mohl Vohorskovi tak vyprávět? No, to je takový dobrý starý český vůl, víte, ale moc mu ta práce jako nechutná, on je tělesně slabý a na to se hrozně vymlouvá. On mi tam třikrát, čtyřikrát jenom za dopoledne přijde a říká, Paťaku, musím jít čurat, čurat, a to máte furt. Ráno v 7 hodin sedne a říká, pane šéf, já jsem tak unavený, jen když se podívám na tu práci. Jo, Hrska, no bez Hrsky by to tady nešlo přece. Ten, když tu není, tak se to prakticky zastaví, protože on je prakticky pilíř v té fabrice. Protože on dělá rád, pomalu a dobře, jak on tvrdí. On ani tak nekouká na peníze jako na zdraví. Říká, zdraví je přednější přece. Ale podle toho taky žere. No dobře, kvalitně. Takových 15 blbounů, 3 dopoledne, 3 za hodinu. On si to jako rozvrhne, aby prý nebyl přespanej. Jak se říká, je na práci strašně lochtivej, no. Já pana Hrsku znám ze závodní ordinace. On třeba jednou přišel s tím, aby byl ze zdravotních důvodů přeložen z blíže k vrátnici, že byl obavy, když vypukne válka, že když bude pracovat u té vrátnice, že bude snadněji utíct. No, museli jsme to udělat tak, že jsme zasahli prostřednictvím závodního výboru, aby zaměstnanci byli poučeni a dál ho nestrašili. Zase druhá čipala Hrsku už asi 17 let. No a máme ho docela, myslím, všichni rádi. Mimo práci ho vůbec neznám, jo, protože já bydlím úplně na jiném konci. Takhle někdy kolikrát v Praze ho potkám, jo. To já radši, když to tak jdu na druhou stranu a jdu svojí cestou. No. No ano, já mám styky, protože ty modele prostě přijímáme obyčejně po nejvíce my. Já jsem tady jako telefonistka. No tak, pan Hrska jsem přišla, žádal tady, jestli uvedeme na akademii jako model. Posluchači se v některý chválí a někteří říkají, že se jim nelíbí na modelování, že? No mě osobně, mě se vůbec nelíbí. Takový vyzáblej, odporný chlap. Odporný zivově taky jako. Takový upír. Proto se blbě maluje, že on prostě stojí úplně tvrdě jak dřevo.
A já si myslím, že totiž Hrstka vůbec nemá poměr k umění. Podstata je v tom, že se mu nechce makat totiž. To je právě ten poměr k umění. Brat prachy, rozumíš? A nedělat. Prostě kdyby měl být někde ve fabrice nebo tak, tak se na to vykašle zřejmě. Já si teda osobně myslím, že bychom to teda mohli zrušit, že jo? Ale problém je v tom, že nemáme další model, že jo? No jo, další model, no. Myslíš, že se nechá tak snadno vyhodit odtud? Ale ne, no tak to, tady nejde o vyhození, tady to, jde, to je ven, úplně co? Logická záležitost, že jo? Někdo se chová tak pěkně, že když mu říkáš 50krát, že už to stačí, tak tam sedí dál. Ale půjde no, prostě no, ven a hotovo. Tak tady může sedět bezplatně, že jo? Jmenuji se Hrška. Já vlastně ani nevím, co by měl o sobě říct. Jmenuji se paní Zavrska. Ale doma mám svoje přátelé a s nás si dobře rozumím. To jsou moje přátelé a já mu i to ukážu.